hloupý, to jsem teďka říkal. Bylo jak to jaký té reklamy, ne? Jak tam hráli v té kuchyni, ty vole, víš, ne? Jo, no. Jsem si kejchnul, vole. Jo, jo, upadla půlka kuchyně. No. Linka spadla. Tak nevím. Čeho se distancuješ, vole? Že jsi? No, dáme nějakou misi. Je 8 hodin, ty. Co má mazec. Ježišmarja, kluci tam jsou ušatí. Hm? Chcete do nich? Ne. No. Aha. No. A granáta protivníka! Piškoty na tebe. Já nevím, kterou misi bychom dali. Já nevím, co byl s Namakovi. Jsem dlouho nebyl. No, nevím. Co bychom tam mohli dát? Tak co vám chybí? Tady jsou samý střed. Tady je misa nějaká technologická. Komunikační relé na střeše. What the hell? We're out, man. We need... Kousek od nás, no. Můžem, no. High on my long list of things to want to fuck on this island is communications. LMB comms discipline is good. They secure their own cell towers, microwave towers, Wi-Fi hotspots too, as far as I can tell. And it's about time we got our own back online. I sent this team to assess and prep a multifunction base station in Kips Bay. But it let us tap into LMB comms once it was online. So it looked good. But then Rikers happened, so... If there's any of my team left, maybe you find them and babysit them while I get us up and running. And then maybe we'll get ears on LMB traffic for a change. Stačí říct. Uka. Hit. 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 Oh la la. Všechny se nahydoval. Vojenský skorha. To ježišmarja. Trapper. To bylo? No, Voltečko, ne? Se moje. Jo, jo. O, to nevadí, já je mám taky. Tak. Můžu zvedat lidi, pokud to teda funguje. Jo, jo. Jaký nový vynález? Ale frajer něco. To je zaprošel, tyjo. To koho? Tam zase lítáš, vod. Tady je socku. Fialová vlněná šála, tyjo. O, hezký. O, ty to ne. No, ale tady jsou, myslím. Jo, ty král. Jo. Luzík? Krásný. Můžem? Jo. Hmm. Oni jdou i z druhé strany. Do pytle. So hajzli. Já jsem ale udělal. Tady to mám. Do pytla. Drží. Začínají být. Nějaký husný. Začínají být. Husný. I tuhý, jo. Máš to dublovaný. Jo, jo, to tady na mě pípalo ze všech stran, čověče. Tam je co vypadlo za něho. Hele, tady je nějaký to.
ne? Nějaká látka, nebo je to látka. Aha. Tady? No, tady je jedna. Tady je druhá. Jéka. Třetí. No. Nefunguje mi už. Intercepting JTF radio traffic. Ale kde to je? Kurva. JTF hearing this? Please respond. To nezaostří, tyjo. Tam je jeden. Ahitovaný. Z druhé strany, ty bacha. Warning, hostile forces approaching. Hmm. Sniper dole. Sniper s tam jde. Ještě jeden. Taky dole. Volem! Tohle mě to nějak laguje, ty vole. Jau. První prostředí, ty vole. Warning, hostile forces approaching. A ne, jako internetově, nebo jako... Je takhle. Ty vole, tam jich jde. Ty vole, hm? Takže jo. Máme tady brašnič pokovi. Jo jo. Jo, ze dveří. Joj. To je zpátky. Ty vole, vypadni od toho, kurva. Jeden mám proběh, jo? Jo. No ty kofi. No. Kdo si hrál s tím nastavením tý hry? To tam dal Ibr. No, tak jako... Hmm? On byli prostě 23. No, oh, je nejlevel, no. Jaj. Au. Byla tam pastička. Jo. Dvete. Co si děláš, kozy? Co pak? To je to konzolový ovládání, to je hrozný. Máš ovládáš? No je to hrát, ty jo. Jo. Počkej. Ty krávo.
nákoleníky, který mají ty vole o 80 vyšší zbroj, vole, ubírají zdraví. Tyjo. To by si se posral. Ale Kovi, prosím tě, schovej se do nějakého krytu. Třeba něco vyzkoušet. No prdele. Hm? Jo? Jo? Je to, ty vole, dobrý. Healuje to. Healuje to a ještě to přidává. Jo, jo. A ještě to snižuje tu... Ohrožení. Regeneraci těch, jako... Jo, nemá. Dobíjení dovedností, ne, dobíjení dovedností, jako... Jo, takhle, rychlejší. No. Cooldown. Jdem? Tak, kudy tudy, do Bavorova. Jo, tady. Tudy. Strida hůdy. Aha, pes. Pán. Tudy, tudy. Německý hafadlo. Telefon. Telefon. Saxophone. When did I get to Manhattan? Early days. Right after the outbreak. They mobilized us on the 7th. Patterson transports to the city on the 8th. You're about there. The comms master is on a rooftop. Big enough that you can't miss it. Keep a lookout for our JTF text too. Where you find one, you might find the other. Úroveň fyzika. Warning. Hostiles detected. Jo. Jo, já nemám dál. Kluzík. Kluzík. Jo, už letí. Jo. Yeah. Sniper vpravo na lese. To si beru, jo. Jsou tam dva dokonce. Jo, jo, jo. Už vás vidí, jo. To je na těch, ty vole. To je úplně špatně. A tam nebude. Už. Oj, oj, oj. Vlevo nás ubíhá. Ty vole. Oživej ti to, oživí. Jo, ono to. Vlevo, jdu si. Granát, pachám. Taky na tom jestli dobře. Ah, kurva. Já tě zvednu, pojď sem. Já jenom jsem potřeboval vyřídit ty... Jo jo. ...páky, víš jak. Kovil zvedal. O, oh, mi tele... Tam je telefon. Ale 3310. Understood. Yes, ma'am. 4x musíš. Yeah. I was in the dark zone when we pulled out. Si můžem dál, ne? Počkejte chvilu, já se skočím, vy chce armátu tady lékárnu, doléčíme se. Hm? Jo. Jo, tak jsem chtěl jíst tu, ne? Bez sacharidovou dietu. Ano. A máma mi udělala celý krk dort, ne? Jenom pro mě. To je v prdeli. Je, ty jo.
se dej sem zpět. Jo, to se vychcel někam do flašky, ne? Ne. Vypadá, že asi polezem někde nahoru, že? Jo, počkej, že na střechu, no. Já se tady porozlídnu, jo, ještě tady takový začarovaný. Nějaký telefon, ale nějaký parát. Tady nic. Tady nic, to už je pryč. A kde? To je mimo tento quest. Nahoru mám jít, nedobře. Ne. Já jenom se zkoušel, jestli tam za tím něco není, jako víš. Mm. To je bedna na doplnění. No, na oboje. Jsi štědrý. Když se za to dá, ale příliš se to dá. Bacha, něco tam je. Jo. Je to tu trošku jít. Pousta bubáků. Guys, over here. 50,000 to bylo dobře. Který hře se ti povede takovýto damage? Vykuk, no. Je to vykuk. To je konec. Do pytla. Remy! Hmm. Jo. Sniper. Jako prase, žlutej. Ty vole, proč šel od toho ten tukán? Pozdě se strachne. Ty máme stík. Hezky. O něj postaráme. Tady je střední bedna. No, mě to. Dole. Jo, ha, tamhle. Já jsem myslel, že tady nahoře. SRS. Jsi byl nahoře, že? Já jsem byl nahoře skláněn. Dobrý výhled. Dobrý. Troška předbíhačka. Tak to bylo teda Ibr žebří. No ty vole, teď jsem ho taky zdolal. Máme zlikvidovat nějakého Rikisi. No, ten je tam za... Jako to jsou ti. Jako... Chceš si vedle sebe, ať to máme to.
toho, on se tím granátem trefil, vole. Žán zásobný. Žán jeho, já ho neudolám. Co to si děláš? Co je? Ten kluk riskuje. To je hajzol. Já to nemůžu, já mám všechno zbraně na blízku, vole. Co mám dělat? Tady to zero tisíc, to proliklo úplně. Perdělí mu to proliklo. Okay, what just lit up? Looks like a test dish. Checking for signal strength. No, tady. One of those engineers must have been a little. Looks like he's running a train. Tyvo, taky hajzl, já dostanu v trendy košily. No a mě to nedoplníš ty zásoby, nebo? Jo, prosím, mě to nejde doplnit, ne? Jo. Jo, velká bedna, tyjo. Upravený SRS, tyjo. Jo, to taky nejde. Jo. No. It's a book. Nejde. Jo. Ne, počkej, tady to. Moji tam bugujou totiž ty dveře, víš. Jo. Tak nic, no. Úžasný. O, oh, mám plno. Tak to je důležitý. Upravená P416. Oj. Acha. Idem, idem. Už bojujete? Ne, ne, tady bylo jenom to. Nástraha. Tady byla ta nástraha. Ale, no, už jdou. Jo. No jo. Prdele. Prokář. Ještě někdo tam bude? Oh, you don't fucked up now. They come. Jo, se ty vole. Tak se vrát. Jo, přijdou, přijdou, přijdou. Proká. Jaký puls? Nemáme. Jo. Ty to je hajzlu. Ty
Ty, to je zbytečné hajzlo. Vydrž, už mám. Jo? Dobrý, jenom se schovej za něco. Dobře. Jo, hodil to blbě. Jo, to je důvodí. Dobrý, něco to bylo. Počkej, to kříku. Skvěj se do krytu, ale je někde. Dob. Ty vole, kam jsi to zase běžel? No já jsem jenom na ty ne, na žebku. No jenom, ty vole, koukej. No koukám, no. Lekárna. Už neuhne, ty vole. Uj, tohle, ty vole, tlačíš na zubal. Já jsem v prdeli, ty vole, no. Tohle další granát. A opět prdeli. Celý zásobník do něj nic. Není možný. Ty vole. Tak šup, Gregor. No, hezký, ty jo. Brokovnice dobrá. No, dobře. Prdně naprogramovaný, ne? Já to tam do něj kouřil full autem, ty vole, on se otočil, váš myslím. No, jasný, no. Viď. Havron. Prdeli, ty vole. Pacha, vpravo je nástraha, když to co jsem viděl. Tady je snad nějaká bedna, ale ty vole, tady neukazuje nic. Jo, z druhé strany. Mhm. Pacha, ještě jedna nástraha u vás. Někde tady jsou. Tady napravo. Jo, je tady, no. Tady někde to ukazovalo ještě. Jo. Mhm. Střední jo, meta, jo. Jo, cinká, tady. Ty vole, v týhle tady lékárnička, jo. Všechno puguje. Beru. Tam je pak střední bedna. Kde? Na druhý straně. Jo. A je napravo. Ty vole, na hulváta, ty vole, předběhne normálně. To byl dřív, ty. Já už to měl dávno v ruce. Ty lino. Když ty si přiběh. Ale čuf, čuf. Jo, ale jdu nám naproti. No, ty si. Jsi skvělej. Ne. Já nevím, práskej. Jen se ohřejte, jo. Jen se ohřejte, jen se ohřejte.
tež. To je srap. Tyba zleva mi to něco ukazuje, ale brutálně. Jo. Ale jako, to, mě zatím to bude někde pod náma, hele. Jo. Pravo. Son of a bitch, another one. Any engineer that tries to set up a proper signal test on a New York rooftop can win it in the apocalypse. Tyba, 20 nás nemůže být na jeden kůl. Keep going. The mask looks like it's in good shape. Jau. Jakože ne. Jsou tady dole. Pod náma. Kurva. Jsem bubnutej. Zvedneš mě, prosím, já to říkám. Já tě zvednu. No tak, ty vole. Říkám, že ho uživu, tak ho uživu. Za chvilku jsem na suku. Všechno je bez nás kurcí, ne? Někde. Jo, dole, no. To chci, no, ty jo, taky. To máme na RPKčku. Druhá strana, vole. To ukazuje. Je náboje. Tady je malá. Plot bez oživení. A do pytla, ještě bez nábojů, jo. Zní dobře. Ty vole, to musí tady někde být něco, ne? Tady mi to něco ukazuje, ty vole. Tady jsou náboje, tady. Střední bedna. Dole. Jste do každého tady. Jo, tam je. CRS A1, tyjo. CRS? No, to taky. Už to nezapínejte, jo, prosím. Jo. Nic, tam je co? Teplo. Teplo. To aspoň píš o to, no. Já si to zapni. Jo, tady to na snipu asi nevidím, ty vole. Máš M6, ne? Nebo jo, kalacha. Kam jde, vole? Něco dělat. Hello. No, makej. Náboje jsou spojený do toho. Reese, this is Paul Rhodes. We need that antenna patched and secured. And you just got elected to do it. You copy? Yeah, I copy, but these people, they're monsters. They'll kill us. John. I need you to take a deep breath and find your balls. When you find them, finish the fucking job. To smrdí. Aaaa, kam běží? Ty vole, tak nahoru, no. Máme ho pohlídat, no. Tak krtán. Když něco uvidíte, tak řekně, já hodím puls. Už, no, záda. Ty vole. Žluťáci jak svi. Granáty všechno. Tak.
Mhm. Protože jsem byl hned za nima, tyjo. Skoč to, ty vole. Jdu tam. No už jsem dole skočil. No boje. Pravá. Jak jsme přišli? Jo. Vole. Ty vole, teď musí přebíjet, to je... Záda, co se? Jo, už jde ten, to je boss je tam, tady. Jo. Tak kde jste ty malý, Pak si poráme jeho. Lekárna. No, ty jdeš. Dobrý hodil, granát. Jo. Ty krát. Je hor, ty blbeč. A znova. Se to plankuje. Pojďte! Už ty tukane. Jo. Taky nemohl zahodit tu věc, ty vole. That was a shitty thing for me to do to you. But now you're done and we're patched in good here. There are no hostiles in your area. We're sending a squad to pick you up. You all right? A já dostanu Sokol M1A, tyjo. Tak jo. Vesta 417, Tardo. Ty vole. A přidává střelnou zbraň jak svin, tyjo. 307 Vesta. No tak. Můžu to použít? Dokončíme to? A asi jo, už nic nebude, ne? Ne, však to už je jenom, jako aby jsme dostali tu odměnu za tu misi. Jo. Šírele. Upravený na... L86A2 fialovej, ty vole. Horší 585 Magnum, ty vole. Dobrý no. Nákoleníky 350 fialový.
No. Gregor. ...12% zvýšené ohrožení. To je krásný nakal. No ale zase ti to dává nějaký brutální to... ...kritikály, ne? Dává mi to... ...ty vole. Dobrý, to je. No něco mu to dává. Horizontální zpětný ráz o 17%. We got some evidence about an interesting alliance you might want to take a listen to. And I'm sad to say we now know what happened to our helicopter back in Brooklyn. I think we need to modify the terms of our agreement. Why, Brooklyn? It seems to be working perfectly well so far. Jako 86 jako pěkný, ale asi si tak nějak jakože... Nemoc použitelný. Not to mention the occasional surface to air missile. Or have you forgotten about that chopper in Brooklyn? Snajperky, my people did the dirty work on that op bliss, and eliminating division senior command was as much a benefit to you. Tak ona jako fialová dobrý, že jo, ale já bych potřeboval toho střelné zbraně. Abych to použil 914. No, tam je to brutální. No. Jako dobrý, účinnost zásahu do hlavy se při použití této zbraně zvýší o 16,5%. Ale jako proč ne? Ale 914 střelné zbraně potřebuju, že jo? No, mi se teď posrala elektronika, no, třeba. U Snipy, jo. No, to si vydrž dobrá, no. A Kalach mám 23 900. Asi vlítnu na základnu. Na počtu. Jo. Prodat věci. Koukám, že tady mám 800 a 900, tyjo. Tam taky. Bliss is trying to set up some kind of command center. This is great. With this stuff installed, we can really take care of business. You done good, kid. Jo, 25. level, mám další talent. Ale great, jo. Jo, tak. Jo. Perfect. Now we can recycle and refurbish weapons, agent, thanks to you. Ale u bezpečnostního, hned první den, hned první řádek, je tam taková šipka nahoru. Maybe you'll come back later? A vždycky, když jako dáš nějaký kryt, tak ti to o 25% sníží. Zpětný ráně na 10 sekund. To bylo to dost. Supervej talent.
lol. Miminko v základu 23 tisíc. A chce to 1024 elektroniky, ne? Zpostřelit. I'll be here if you change your mind. Got your eye on something? Jo, tak je tam ta digitální, ta zimní. Jo. Co mám, jo, no. Už vím, co jsem chtěl. Taky tam připevnutí. Hey, check it out. What can I do for you? Jo, digitální zimní, jo. Co tady má týpek se tam? Plmá dvouhlavňovka. Socom MK20 SSR, ty, co to kurva je? Nějaká snipa. No to jo, ty, to bys nečekal, co? 15 350 základů. RPK z černého trhu. Klasický M60, 20 000 základů. Ty vole, kolik se tam do toho vleze, ty jo? Hustý. A 23 000 základů. A? Ty pičo, Jíbrná koleníky. Počkej, já mám vzít tý... Hele, ty vole, Borče, nezavazej mi tady s tou pistolí, ty vole. Tam hovno vidím. Guess in the bar right here. Hey, you want something else? You let me know. Hey, you gotta see this. Me good to see you. Hned tam, ty vole. Dobře.
This is an emergency services notification. Please report any suspicious behavior you see to the nearest JTF operative. Your confidentiality will be respected. Vojenský RPK? Ne. Hey, check these babies out. If I don't have it, you don't need it. Rukavice. Už mám. Fialový rukavice mám. 166. Zrávaj. Aha. Co na bombě? Mám tady ty rukavice. Aha, to jsou ty samé, co mám. Aha, dobré. Dobrý vědět. Jsem ready. I was there when we lost Grand Central. It's a difficult position to hold. Já tady ještě rozeberu nějaký sračky. Aký se bude. Wash your hands. Ještě poslední věc, tady zkouknu. Slevy. Pán optiky ACOK 4x. Optimální dosah. To ne. Optimální modifikace. Co dáme teďka? To je nějakou postraní, nebo co tam bude. Kouknem na mapu. Tam do bunkru, dáme pár tady těchto. Tak to spíš záleží, co potřebuje jako vy. Ten má nejnižší to. Že uděláme generála z něho. Což je to? Právě si byl jmenován vůdcem. Teď vidíme, my teďka vidíme tvou mapu, víš? Já jsem hned zpět. Jo. Se mučí ten démon. Jo, to jsou ty čajíčky, jo. Já bych to viděl, že se přesunem doprava dolů do Vardu. Uděláme si dvě postranní mise. Jsem toho názoru. Tak pojď vpravo dolů. Bezpečnostní ukryt. Bezpečný ukryt, jestli můžeš, můžeš, ne? Ukaž. Jak se to jmenuje? Úplně vpravo dole, Dvard.
Steve's Hunt. Ne, nemůžu. Do Bardu nemůžeš, jo, a vedle něho. Láska. The Last Call, tam je ono. Tak, jdem tam. No, se přesunem. Takže Last Call, jo? Jo. Tam můžeme udělat jednu tu i... Tam koukáme něco. Se 100 metrů je tam střetnutí na žluto. Jo, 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 jo. Jako mi to zapne. You are now entering a safe area. No, z koho je teďka feeder? No to je za mě furt. Vůdce. Zaubere rase. Zničit celé lidstvo. Myslíte tu elektrárnu Warngate? Ne. Tam jsme byli, to je masakr, no. Tam jsme byli, no. Ne, no, tady... tam po straní, hned tady pod tím. Tady hned, u nás je po straní. Pravo dole. Narušení zbrojní dodávky 91. Jo, střetnutí. Tak. Školka. Aha. Warning. Now we're exiting the safe area. To se mi i hodí do kram. Jo, jsou už někde v rytí. Počkej, tudy. Jo, tudy. Prej tudy. Bacha na ty, jo. Bacha je tam, no, trapka. Já se to kouknu na střechu, jo, jestli tady nahoru něco nebude třeba. Ale nahrávka. Někde. Nahoře. Je tady kde, jo. Jo, mám ji tady. Hey bro, it's me. Jo, ty jsi tam nějak tam nějaký. I was hanging out with that girl I told you about. Vanessa. And yeah. Supplies now, KK. Tady když tak ten, zpráva. Jo, a ze zhora to můžeme dát taky. Tak to je z druhé strany. Jo. Jo. Označený, jo. Jo. Já jsem ready. Taky. Můžete? Tak teď. Bombardo! Lol. Svíň, hajzle. Můžu? Ano. Jsem to na vrchu. Ano. GTF reinforcements requested. Warning, incoming hostiles. Warning, hostile forces approaching. Zprava. Warning, explosive device detected. Ty vole, odkud jdou hajzlové? Tady z ulice. Jo.
kulzík. Ne, tam to tady ničí. Dobrý. Ničen. Jalovej. Aj. Hop, si prdela. Ty vole, on je tam, já se tam nevohnu, ty vole. Hostile forces approaching. Nee. Alert. Explosive device detected. Zezadu. Dobrý, já teda holínám tady tu a... Jsou tady naši. Jaký punzí? Letí. Yo. Via Katun. Yeah. Secured. GTF notified for pickup. Confirmed. Cargo secured. GTF notified for pickup. Vím, man. Hit him hard and they'll run. Součástky. A nás to je proto. MPP střílející dávka, man. Trošku někam. Troje nástroje jsou tady. Yeah. Byl má dvouhladňovka MP7 moderní Máme další střetnutí po cestě kovy, lehce od nás pravo. Už to tam je. Někde nahoře asi, ty. Tady. Víš, tamhle. Alert. Intercepting JTF radio traffic. Ty vole, tam je bomba. Ty vole. Ale tyhle super hrdina, ty vole. Ty vole. Ty vole. Warning. Hostile forces approaching. Další zádu. Trošku jít zádu. Warning. Hostile forces approaching. Zpátky, no.
secured. Hostiles neutralized. Wow. To jsme tam dráli. Jo, ano. Běhnu, ty vole. Nikdy by mi to tady patřilo, ty. Holografický koliminátor. Halogenový. Koliminát. Tak tady je další, modrý. To je nějaký byt, ale zatím jsem tady našel akorát ty malý bagdyky, jenom. Kde se ráko nejde. Jej. Au, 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 do fitle, když dávám escape, ty vole, tak to chci asi vědět. Výbušoidní granát. Co tam? To je něco. Hrálo rádio. A, čekaj, už uvidím. Tam je bedínka. Hrálo tady rádio, tyhle, to z toho nějaký rok, tyhle, víš ne. Aha. No funguje to, když do toho střelíš, tak to přestane hrát. Jo? A mě zautočí na pevno. Takový dojem, že jsou před náma někde. To je střední bedna, nikdo nic neřekne. Je, no. Jo. Je. Come on, take him out! Zia Katun! Geronimo, banzai! Já dostávám i dozad, jo, bacha na to. No, stále taky, ty. Zlutej, ty. Jo, no. Záda, záda je u nás. Ty vole, ale hromadní záda, ty. Jaj, ty vole. Záda. Kdo toho kopeš, ty ajza? Ty vole, to není možný, oni jsou všude, ty vole. Jo, impuls. Aha, ono přes strom to nestíhá. Kdově máš ho před sebou? Koho? No dívka ne, to tady jsou. To nejsem já. Kdo ti tady nemohu nic zajil? Tam psá nebrejte, vidíš to? Tak to nevím teda, já byl celou dobu tamhle a tam nikdo nebyl. No, nelži mi tu do očí, nelži mi tu do očí. Nedohaduj se. Další, ty jo. Vše. To je fakt bedínka.
Nic, viď? Ale kniha přežití. Někde tam píri pidi pidi. To by zajímalo, kde je to. Patře. Tam nahoře. Píče. Tady, patře no. Tady no, protože příkuje. A do okna. Jo, hele, jsou tady to. Láka, prošli jste. Látky. Hmm. Tady je druhá. Tady někde bude třetí. Jo. Jo, tady. Dobré, dobré. Enzívej, nebo mě nakazíš. Za chvilku se nakazíš sám. Ano, ano. Další střetnutí nad náma, 100 metrů. Nebo po straní misi. Plán klasické M60. Ponožka vybavení. Ponožka? Ponožka. This was unexpected. Tak to je dobrý. Vždycky zapíchnete ty jak s vidlema, to je hrůza. Byla civilistka, chtěla vodu. Supplies allocated. Uploading coordinates. Už tam jsou? Jak svin? Pojď, Lemra. Puls. Šup. Taky. No, taky. Já jí došla munice, ale. To je nemilé. Součástky na zbraně jsou tady. Jo jo. Telefon. Troje. Telefon tady. Joel, don't know if these things are getting through. Střední Vietnam. Jak stojí? Jo, dída, dída, dída. GTF reinforcements requested. I know. Warning, incoming hostiles. Hostile forces approaching. Improvised explosive device detected. Confirmed. Cargo secured. GTF notified for pickup. Artic. Confirmed. Cargo secured. GTF notified for pickup. No, tak tady je pod náma postranní misi. Hoď to tam a já pak skončím.
ostatní mise jsou dobrý. Oh, nedělá. Je, yeah, no to víš. A debil Mil se natáhne, tyjo. Dan, you stopped leaving messages. Why'd you stop leaving messages, Dan? I have news. Tons of things to tell you. I'm doing better. Found some folks to hang with. The right crowd. Strength in numbers. We take what we want, who we want, when we want. We eat every single day. Jo, tady. Stojím, ale to prošel. Mm-hmm. A kde tam to dělal? Jo. Tady byli, víš, dívej. Jo, tam nechci. A ten telefon bude, jo, to musí třeba tady nahoru. Ale. Ne, telefon jsem měl dole. Jo? No. Jde dole. Nějaký rozhozený. Tady byl za rohem. Jo, telefon nemám. Tady. Já měl. No, takže ho si sebral? Jo, aha, jo, mám ho. God bless America. Civilian secure. America, fuck yeah. Oh, how do you like that? Fuck yeah. You keep saving the people around here. Hey, Baťo. They're gonna give you my job. Medic, Baťo. Not that I'll ever let that happen. Ale plán klasické M60, jo. Jo. By stále za hřích možná. No i když, že to je. Hele, něco se nám snaží říct. Nebo mimo dezírat zertu. Nestřílej. Volá na tebe, vymrdej. Čurák jeden na straně. Čurák jeden vyjebanej. Team Amerika, ne? Jo.
To ta postavička, ale tak jako ty. To byla taká hovadina, ty až to bylo dobrý. Jo? Jak tam přišla ta burka do toho, s tím rotačákem do toho baru. A jak tam bylo, že tam hráli, víš, ne, to ze Star Wars. Přišla jsem v míru. To na ně vytáhli toho kalacha, jak to vystřílela ty rotačák. Přišla jsem v míru. Nebo jak tam seděl v té limuzíně, ne? To je nic, tak, a teď mi ho vykůř.